Zdravím všechny, mé jméno Hedis, já vás vítám u dalšího Dailylogu. Dneska máme neděli 27. května a nevím proč, zase mám chuť natočit Dailylog, možná teďka pojedu nějakou tu dobu denně, protože mě to zase chytlo jak sviň. Včera jsem točil hru Cluster Truck a původně jsem to chtěl vydat na extra, ale viděl jsem taky to video na Doupě, že jo, kde jsem se bavil tak o těch změnách na YouTube a nakonec jsem se rozhodl, že to video už rovnou hodím na Doupě a prostě vrátíme se ke kořenům. A už teďka z toho mám dobrý pocit, už teďka mě to baví a mám prostě fakt dobrý pocit z toho, že se vracíme ke kořenům, jo. Tím nemyslím reklama co minutu nebo dvě videa denně, to ne, ale prostě nějaká ta aktivita, ty hry, co mě bavily, co vás bavily, prostě ten content, co vás bavil, na který jste byli zvyklí, protože upřímně na tomto se nikdo z vás moc nezvyknul a byla to víceméně promrhanej čtvrt rok YouTube tvorby, jo, co se budeme na... ne čtvrt rok, půl rok, jo, protože jediný, kdy jsem točil jako takhle normálně, byl únor, jinak v lednu jsem netočil vůbec a ke konci února zašla tahle nová éra, takže jo, jsem rád, že se vracíme ke kořenům. Za 3 minuty máme 11, což je na mě strašně brzo, já většinou vstávám tak 5 minut po 12, jo, prostě po 12 hodině vstávám, dneska jsem vstal v 10. Takže jsem se byl nějak skultivovat, jo, mám helmu na hlavě, soráč, prostě jdu k holičově za 2 týdny. Vzal jsem si snídaníčku a teďka jdu předělat to video s Cluster Truckem, protože když to budu dávat na hlavní kanál, tak jsem si řekl, že by bylo možná dobrý tam dát intro na ten hlavní kanál, který chci zase začít používat. A pak pravděpodobně budu se střídat včerejší dayvlog a rovnou je oba hodím na extra. A taky přemýšlím, že z extra stáhnu toho Isaaca a normálně toho Isaaca nahraju na Doupě. Protože nevím, no, mám takový pocit, že fakt ty let's play bych měl nechávat na tom Doupěti a na extra fakt nechat jenom dayvlogy a unboxingy a nějaký takovýhle vedlejší věci, co se úplně na to Doupě fakt nehodí, no. Takže jo, asi pár videí z toho extra smažu a nahodím je právě tady na Doupě. Takže tak, ale asi super výboje tady na extra dodělám, protože toho už jsem tady načnul a asi to budu dělat tak, že prostě super výboje budu hrát na streamech a jenom ze streamu vystřihnu tu část super výboje, nic míň, jo. A co je tak nějak dneska v plánu, je natočit něco z VRka, prostě mám chuť na něco natočit z VRka a taky bych mohl dát nabíjet foťák, protože mi to bliká, že se vybíjí, to je taky v plánu. A potom bych chtěl natočit možná něco ze souseda, nevím, prostě líkujou nám nějaké informace vývojáři, tak bych se o tom možná chtěl pobavit právě tady teďka hezky pěkně s váma, že jo? Jo? No každopádně, já jdu teďka makat. Ráno jsem si myslel, že budu mít třeba dneska největší točící den a popravdě za celý odpoledne jsem natočil jedno video. Protože nevím, nemám prostě moc náladu na točení, celkově tady jenom hraju, ale netočím to, prostě jenom hraju, koukám na videa, nejradši bych spal, nevím, co to se mnou dneska je. Každopádně tak, no. A teď jsem natočil Fortnite videjko, jdu rovnou se střílet, ať je připravený na zítřek a furt jsem nedal nabít foťák, už mi to tady zase bliká. Jdu ho nabít a pak sám vozbu, jak to je s tím Fortnitem. Jo, peče se nám tady další Fortnite videjko, který na to, že to hraju zase tak po pár dnech, jo, teď jsem to pár dnů nehrál. Tak s tím videem jsem spokojený, už se těším, až vyjde ven, teďka počkám ještě minutu a 10 vteřin, až se dorendruje, pak půjdu udělat miniaturu, pak půjdu natočit něco z Overwatcha, pak pravděpodobně půjdu hodit nějaký rychlej stream, protože jsem dostal náladu z ničeho nic a furt jsem nenabil foťák, furt mi to bliká, takže jdeme nabít foťáček, no. Takže mám za sebou 2 videa z virtuální reality, konkrétně na hry Fruit Ninja a na hru Gorn. Momentálně tady už renderuju video z Fruit Ninja a tak nějak jsem zjistil, že celou dobu jsem renderoval na špatný nastavení, proto nějaký moje videjka byly takový trošku kostičkovaný. A vyřešil jsem to tak, že jsem napsal svému kámošovi Troníkovi, určitě ho všichni znáte, protože pro mě dělal už spoustu věcí, je to přeborník přes tyhle věci. Zjistil jsem, že dávám mega malý bitrate. Dávám jsem 16 MB za sekundu a prej nejoptimálnější je tak aspoň 30, minimálně.
Takže jsem tam dal 50, sice teda video se renderuje dvakrát díl, ale za to bude krásný a nádherný. Takže to Fortnite video, který jsem dneska točil, tak jako už ho mám hotový, už mám i uploadlý, neveřejný. Ale asi ho přes noc přerendruju, protože chci, aby všechny videjka vypadala co nejlíp. Každopádně, jelikož až se sem budu vracet do studia pro znovu vyrendrování, jo, já teďka jdu udělat nějaký jiný věci, tak už tady ukončíme tenhle ten dayvlog a doufám, že se vám tenhle ten vlogec líbil. Pokud jo, nezapomeňte na like, pěkný komentář a pokud jste nový, tak třeba i můžete dát odběr pro víc takovýhle dokumentování mýho dne, typu vlogu, chápeme se. Nevím, jestli zítra budu dělat, pravděpodobně asi už ne. Teď jsem prostě chtěl takovou éru, takovou aféru dayvlogů. Prostě měl jsem na to chuť, jak sviň. Tak bum, tady to máte. Uvidíme, třeba vás překvapím zítra tím, že vyjde další dayvlog. Sám to nebudu do zítřka vědět. No nic, vy se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videjka. Zatím, čahoj.